Not that exact. Romans that already
Let's check what quote access. A kamen je veliki, no je ti najči. Teď je ještě vytá jaký. Kýžík. Ale jsou ptali, varány od soutěz. Sava, klinišiske. Vada, Ahmar, co máte pro? Co ta? Ahmar, ty víš, co máš, ty máte cimušná. A jaká olenda? A jaký kniba piniš? Suicide.